Tak, dobrý večer, dámy a pánové, vítejte v kempu. Vítám i ty, kteří nás sledují online a u svých obrazovek v jiném prostoru než tady. A díky, že jste si udělali čas a přišli jste se seznámit s budoucností fantastický Bauerovy realizace v Opavě obchodní dům Breda. A my se k tomu postupně propracujeme, ale bude nám to chvilku trvat. Nezačneme hnedka v Opavě. Vy se máte možnost dneska seznámit s týmem, který v té soutěži zvítězil. To znamená jmenovitě s ateliérem Kersten Gers, David van Severen Office. To bude první část prezentace, kde uvidíme jejich jiný projekty z celého světa. Potom uvidíme Honzu Kudličku, který zastupuje ateliér Gram, vlastně kteří jsou spoluautoři toho vítězného návrhu, a Viktorii Mravčákovou ze Spolky ze Slovenska, taky s krátkou prezentací. A ještě se k nám připojí Linda Bitová, taková jako iniciátorka vlastně tady té proměny celého tohohle toho objektu v šťastnější budoucnost. David bude za chvíli prezentovat v angličtině. Máme tady nachystaný sluchátka na překlad. Jestli někdo by to chtěl slyšet v simultánním překladu, jak si pro ně ještě zajděte. Máte na to tak minutu, dvě, jinak prostě to budete poslouchat anglicky. A potom na závěr nás čeká diskuze, do které se určitě můžete zapojit a určitě můžete pokládat otázky. So now I'm going to switch to English. David van Severen is going to have the first part of a presentation, and he's going to show us three different projects. And later on, he's going to join the presentation of the winning proposal from the competition that happened recently. So David, please join me, and floor is yours. Pointer, yeah. Left. Thank you. So, well, I should first say thank you for this invitation in camp. What a wonderful place. The biggest screen ever. wonderful place in Prague, and also the infrastructure is amazing. So, and also thanks for the invitation. Of course, there's this occasion to show a project we recently won, but I guess it's also good to show who we are and as an office. We're from Brussels. This is actually our office space in Brussels. And we work with, let's say, 40 peoples, more or less, all together on many projects. There's research, there's teaching, there's, of course, building houses, building bigger buildings, urbanism. I mean, I guess, typical for any practice in architecture. I think how we want to work is that there each scale is actually an important scale. So there's not such a thing as a small and a bigger project. They're all projects that somehow make sense together. So I want to also use this occasion to show that we recently launched a new book. El Croquis made a second edition on our work. So this was the first edition. It shows the work from, let's say, 2008 to 2016, as it says here. And now we recently, in the summer, were able to make a new number, so which takes on the work from 2017 to today, let's say. And very happy that moment was there. It's also a moment where, together with the people of El Croquis, we decide what comes, what's in, what's not. And there's this importance of projects that have been built, but also speak about how, let's say, we try to make architecture in a world of many architects. I'm guessing today there's in the audience a lot of them. So, In this second edition, well, there's some pages missing here, but anyway, it doesn't matter. I will show three projects, recent projects, that are in this second book. So they're recent in a sense that one is from 2017 finished, one is like more or less 2020, and this is 2024. So we're spanning a time of 7 years,
And what you also can see, and this is, you could say, a coincidence, but it's also not, of course, all projects are circular. the title of the last Alcoquis, they always give it a small title. It's called Squaring the Circle, because there's lots of squares and circles as projects. But these are all circles, and I will show all of them, and it's try to be short also, because I guess we also want to give more time to the main project for tonight, which is the project for Breda in Opava. So this is the first project. We actually always number our projects. So this is apparently 130 in the, well, you see many more projects, but and it's a model picture, but we go back to the actual circular drawings as you've seen before. So this is the project in Spain. In Spain, actually, you see it from the air here. It's a kind of a beautiful area. This is if you walk around in this place, it's on the border between Catalonia and Aragon, and there's this beautiful landscape. It's a natural park, actually, in Spain. And in that whole area, there's a person called Christian Bourdet, and he bought a lot of land, actually agricultural land, so you can still construct a farm, kind of, in the middle of this wilderness. And it's beautiful. It's sometimes people call it the kind of Tuscany of Spain, because it's not at the seaside. You can see it's just quite mountainous, but many, many beautiful spots, rocks, forests, rivers, canyons, etc. Matarania, that's actually how the area is called. So when we were asked to make a project there, this is the project we presented, because Christian, when he took us there, he took us to a very special place, and he says, like, okay, I want you to build a house here on this spot. It's like 200 hectares of land, so a very special place already in this enormous area. And that area is actually, as you can see here in the middle, it's more or less a flat area, but on a hill, like a plateau mountain, table mountain, you could say. And on that spot, he said, like, you can build a house here, and think of a house. What is a house for you? We don't give you any constraints, so it's kind of, as they say in French, carte blanche. And you can do what you think is a good house on this spot. Just take in mind, it should be like a summer house or vacation house, so maybe there should be a pool, some area to sleep, things like that. So, but this is the model we made at the time. And as you can see, the plan, it's a circle. And this is also the plan as it's been designed later on. And I have the feeling that not all the sites are in the right order, but doesn't matter. I will just improvise a bit. But this is a collage we also made at the time, because for us it was kind of important when we visited the site that there was this idea of a territory, and not really a house, but rather how do you live in such a, let's say, a natural space, almost a wilderness, and how do you make the minimum of comfort of surviving and enjoying that spot. And this is a building site moment where you can see and how the house actually started to form itself. In the first moment, there was just this, as you can see, what I was describing, this flat area, but naturally, in the flat table mountain-like situation, you go to the edge of the plateau and you look for the views. So this kind of path that Kirsten and me, we actually walked when we visited the site, suddenly became like almost like land art, digged out or just like paved almost, and it made this kind of like a road, but just a loop. And on that loop, you can see here, we were setting out the house. So the house is
actually partially covered, partially inside, partially outside. And here we're putting these long lines of columns that stand and hold up the house. And then later on, and that's what you see here, this is, by the way, the area of the pool, so it's like where the water would lean against the house in its inside, but the inside here is still the nature of as it is all around. So it's basically also just a very thin line of 4.5 meters wide that surrounds a piece of nature that is still there, that is exactly the same as how it was, but just surrounded suddenly by this house. And the house, the circle, is being held up by four rows of columns, as you can see here. So it's also, there's this kind of, there's a square in the plan as well, as you saw before. So I can talk a bit more about these slides, maybe. Actually, when this house was in this stage, the construction, so I'm talking about this moment, it was on hold for a while because of a budget reason, but it was so beautiful as this just very simple structure standing there in nature with these four rows of columns supporting this very, very beautiful circular roof. And that moment was crucial also for us to understand. Well, we have to go back now a bit. Yes. Yeah, so to understand, let's say, for ourselves, like, let's not destroy that moment. Let's keep it simple. And so the next picture, as you already saw, is how it finally is made, the house. So it's this kind of negotiation of, let's say, you're in the middle of wilderness, and actually this is also important to say, there is nothing surrounding it in terms of like it's fully self-sufficient, the house. So it cannot, there's no gas, no electricity, no water arriving. So everything, the house has to make it on site. So there's a digging for the water, there's solar panels, there's all these weird objects, as you can see on the roof, that make you, as a machine in a house, being able to survive there. And this is a kind of composition we worked with, even with an artist together, to see how, you know, you can live and with a minimum of elements, almost like furniture, be comfortable on that spot. And it's nice with this projection here, actually, because like I'm standing here, this is how you would indeed see the house from below. And you see also how it looks for the edge of the plateau. At the same time, there's these transparencies, like on that picture, where this row of columns has sometimes glass and suddenly becomes a kind of semi-indoor space. You will see how that works. In other cases, and this is a technical drawing in how the house works, in a sense that it's almost like a plate with a plate on the floor and a beam on top to hold this possibility to span from one to the other side of the row of columns. And then on top of that, and this is a section through the water reservoir, on top of that, there's these elements, these technical elements that feed through the beam, actually here. You can see they're like a circular, a kind of a shaft, but circular. And they come down into the house where needed, into the areas where you live. And then in how also basically facades are being made. So you have a glass line, which you can see here, there, but also there's another line, which is this line, a very lightweight polycarbonate facade, which is also with a stretch aluminium hanging from the side of the house. And that you can see here, for instance, there's this enormous rail fully around the house, and you can by hand actually push the facades from one end to the other all around the house. So this is now, for instance, the bedroom
can be totally outside, but can also be actually become more intimate and inside. This is, by the way, the heater element with the pellets for when it's slightly cold in winter, it can also heat up the house and the pool, as you can see on that side. So I was explaining already these facades that can roll around. It's almost like a solar system because you move and live endlessly different in the house. This is the kitchen, for instance, totally open towards the nature. But then again, there's the water standing on top. Here you can see the same room on the edge, the big facade hanging there that you can push by hand, the polycarbonate, or open it up like this to have like this spectacular view in your bedroom or in this case in your office. So and then the rhythm of the house is actually arranged by furniture, like this cupboard. It hangs on the column, and it makes the house how it works almost like architecturally, but also in its kind of looseness of how to live in that nature. And as a last slide for this project, indeed, on how it relates in its immediate, let's say, way with the inside. This is a picture taken, I think, in the middle of the night. There was this full moon, so Bas Prinsen, who took all these pictures you will see, took a long camera shutter. You see the stars moving. But it's this kind of calm that, which is actually all the time there, but during each moment of the day and night, there's this kind of special atmosphere in the house. Also in how you use it and how you move around and how even the house, its walls move around it. Okay, this project is 227. It's also a circle, much smaller. I think they're the same scale, these pictures, so you can see more or less the size of them. And also a very different context. This is in the middle of the city of Brussels. And the city of Brussels is, of course, very big. It's a bit like Prague, I think, in terms of size. And this is a very special area. This is actually the federal parliament. That's the main building, as you see it here. On this road, there's a park there. Rue de la Loi is this street. It's actually also our offices a bit further. So you now know where we are. But also, there's another building connected to that one. And there's another one, all part of the federal parliament. And there was a competition in, I think, 2017 or 18 or something like that, in which, again, these buildings had to be connected above ground so the parliamentarians can walk from one to the other without crossing the street, basically. And this is our proposal. This is the actual site. So a building of 1870, that's on the left one. This building is from 2010, if I'm not wrong, and both have to be connected on the first floor. And the building on the right side is already, let's say, foreseen for that. And the building on the left side, well, in 1870, they didn't foresee it. But anyway, we had to somehow make a bridge between these two and how to do that in such an urban context. So this is actually was our inspiration. It's a painting, not just one of them, but all of them are called tondo. And it's the type of paintings that they were making around Renaissance, let's say, or early Renaissance. This one is Michelangelo, by the way. And it's round paintings, so not rectangles or squares, but round ones. And they were made because of the reason that you could hang them everywhere on the wall. It would always fit. There's no compository problems with them. You could just like, so there was a whole series made in that time, and they're still doing, of course, but they're very powerful. And that idea that you can put them everywhere, we like that about them. So
So our proposal again here was, and not saying that we always make circles, by the way, but this is just, I thought, a funny equation to show three projects that are very alike, but then very different at the same time. So this one is actually when we were asked to make a bridge between two points. We said, like, no, let's not make just a connection from A to B. No, we make actually something that is its own space, that doesn't try to be like marrying, let's say, the building on the right with the left, but it's something that as a unity can exist on its own. And by making a circular movement, we could not only in plan, let's say, connect two windows that were not even on a straight line, but also in section, we could make the angle difference that was already there somehow become part of the project. And this whole sculpturality was very important because not only it's an interesting exercise formally, but also here with the extra detour in the circle, we could make the slope actually wheelchair friendly. So we didn't have to make a weird extra thing for wheelchairs. This is more, so the inclination was just perfect for wheelchairs, not too steep. So that was how we designed it, and it was a competition with collages, how we made them, and we imagined something that as an object could be also on itself, not very, well, something mysterious, but at the same time, something very direct and clear as a design. And this is a construction picture. So we work together, of course, with the engineers that are very good engineers, Bollinger-Krohmann. And the idea was to have actually not the floor, but the roof as a kind of carrying element. This disc, as you can see it here being assembled in the workshop, came to the site in four pieces and was welded together. And then actually, you can see it here, makes this enormous disc that has a certain thickness as a roof. And from there, you can hang down the floor in the most thin way with like cables, you can see them there, as a structure. So the roof is actually the structure. There it grabs into the building, here into the old building of 1870. And you can see how that's done with consoles. And then the floor can be ultra thin. This kind of upside down logic. And also what you see there in the right side, which is the actual, well, the workshop finish, in the end, the roof, today, it looks like this. So we kept the steel visible, almost like a boat, and how it's welded, to become like, even from the higher floors, a very beautiful object with these radial fins and so on. So, and today, this is how it's built. It hangs there, literally. This is a very beautiful picture. Unfortunately, it's here for the people there. on the right side, but it shows you also how this object is in a strange way mysterious and blends, you could say, both buildings with the street, with the sky. At the same time, it's itself, and it's a kind of a weird object just squeezed in between of them. They're not touching, they're almost like tangentially just hit, just slightly touching it. And then from the inside, and this is a section through that bridge, it's in a way just a very simple space in which one side is actually not in glass, the outside is a mirrored finish, and the inside is glazed. So almost if you're in there, you feel like this eye in the city overlooking the sky, but also the road at lower levels. And then when you're, let's say, this is a window picture from the more modern building towards the bridge, you also see the silhouette in which the city gets kind of bent
in the curves of the reflection of the bridge. Again, the same pictures. How from the inside, the oculus, let's say, of the project, you see the other side. This was opened during Corona, actually, during the pandemic. And it was very handy because you remember these moments, you could only go to the left there and to the right there. So this circle was perfect for that moment. And so you had to kind of circulate in the same direction. That's luckily over, but it was helpful. And it's also a perfect space for this kind of long phone calls. You just do some kind of circle. So there's like a corridor leading nowhere. Okay, last project. This is in 229. It's just finished last year in September. It had to be finished in September because it's a school. Well, it's next to a school, and a little part is a school in there. But this is a library, actually. It's a library project in a small town. So again, a very, very different urban, or let's say, different natural setting. A small town in Belgium near Ghent, which is the bigger city, but a small town called Sint-Martens-Latem. And Sint-Martens-Latem is a very special place. It's a very small town, but it's also a very rich small town. So it has enormous houses everywhere standing. So the whole town is built basically by enormous villas, and there's little place, you could say, for the commons, for sharing. So we were super happy in that context to not to build another villa, but actually to build the library, which is almost like the house everybody could share. And this is the project, and the site is what it is. This is actually some pictures of that village, and there's a school, there's a small school next to it, which was also very nice, but for the rest it's very, you know, cars and people and big houses. So what is a big house in that context, we asked ourselves. And this is the design we made. It's almost like the big house, like all these villas, but just to share. The biggest room, or the biggest shared living room of that village or that small town. And it's a house in the sense that it has a pitched roof. So it's somehow symbolic almost for the house, but also it's very different, actually, just because the library, as it is, has this circular plan. And the circular plan, let's say, it makes a lot of sense in the library, because all the books are just on the walls, and you have these cupboards that are curved, and they follow the walls and make, actually, the whole library's place. The only thing which we added to make it kind of quite abstract from the outside was an enormous garden in the middle. This is the courtyard that is actually inside the building. You can see it here also in this section. So the books around, courtyard in the middle, like you surround the knowledge, or you, so the books surround this kind of open garden suddenly. And these are collages, again, structured the same way as a previous projects from the competition, as we won it. And you see this kind of object. It changed color in the realization, but the insight also matters, like how this object becomes like a big room, even through a garden that is positioned in the middle of it. And some building site pictures, very funny how to see the plan laid out exactly as foundations, or here as a circular, yeah, plan on the floor, and then the latest pictures of the roof being constructed and almost finished. And this is how it today, I mean, these were pictures last year taken, more or less. So now today the garden is really much more grown. And it's how also a house, as you can see here, with a few openings,
with a kind of pitched roof, but a weird profile that becomes very, let's say, friendly even and low towards the street side, and has that all these kind of effects by just combining a cylinder with a pitched roof and till leading up to the main entrance, which is a window and a door, as you can see it here. And then inside, there's that courtyard. So you come in into the space. First thing you see is this enormous courtyard opening, and then the surroundings of books. Here, structurally, we worked with a wooden structure. So all the columns you can see are wood, and also towards the courtyard. But then we use the structure actually almost like the verticals of a bookshelf, because then finally we just hang the shelves in between these columns and it becomes the library. And then the courtyard can become like a room almost, because there's this solar protection that can cover it slightly and open it up in other moments. There's this small moment where there's an extra level, because the school, as I was mentioning, is also sharing it with the library for other purposes. There's some classrooms in it. And then, again, the books on the other side of the courtyard. And these are two pictures in the evening I will end with. The courtyard looking into this kind of transparency, which is finally also opaque towards the city, but inside it's hyper-transparent. And then some moments where it becomes almost like the vitrine of the building, just a section of books shown to the city itself. Thank you. Thank you, David.
jsme vlastně zkoumali, co v minulosti ty radnice nebo ty magistráty prezentovalo. A když se podíváme na nějaké příklady z minulosti, tak vždycky to byla vlastně na tom náměstí dominantní budova, která měla nějakou věž, vertikálu, která fungovala často jako rozhledna. A byl to vlastně ten dominantní prvek toho náměstí vždycky. A my jsme vlastně přemýšleli, jak to pojmout, ten stávající objekt. A došli jsme vlastně ke konceptu spojit ten veřejný prostor toho náměstí a využít tu terasu, která je v tom posledním podlaží, a vytvořit vlastně spojnici, kdy ten veřejný prostor toho náměstí vstoupí až na tu terasu, kde může, tak jak to bylo v minulosti, vzniknout rozhledna. A vznikl vlastně tady ten konektor nebo schodiště, který vlastně jde skrz tu fasádu. Tady ještě jsou diagramy trošku toho konceptu, takže ten prvek hlavní na té fasádě nefunguje jenom jako schodiště, ale funguje i jako jakási tepna, která prostupuje skrz celou tu budovu a vlastně až na tu terasu, a vlastně ten člověk, který tím prostorem prochází, to vznikne vlastně nějaký společný prostor a může postupně objevovat všecko, co se v té budově na těch jednotlivých patrech děje. Tady je nějaký moment, vlastně, když se postupně jde po těch schodech nahoru, tak se vlastně člověk může skochat nebo obdivovat to historické centrum Přerova, až kdy dojde do toho šestého patra, když se tam vyplazí a má vlastně pohled takovýhle na historické centrum. Dalším důležitým bodem bylo vlastně koncept té radnice jako otevřené instituce. My jsme třeba tady na tom příkladu, to je z Hágu, kde se nějakou dobu bydlel, tak tohle je magistrát, kam si člověk samozřejmě mohl jít vyřídit nějakou administrativu, tam při zemi se normálně přepážky. Ale co se nám na tom domě hrozně líbilo, že vlastně člověk do toho domu mohl vstoupit, aniž by si potřeboval vyřídit nějakou administrativu. Vlastně ten dům fungoval jako otevřený prostor na pořádání různých kulturních akcí nebo výstav a podobně. A přemýšleli jsme vlastně, jak tohleto implementovat do toho našeho návrhu, protože ten stávající dům tak vlastně otevřeně vůbec nefungoval. Tam je vidět vzadu, jak tam přistavili takový domeček, kterým se vstupovalo do restaurace, která byla v podzemí, kde byl původně nějaký letecký bunkr, myslím, nebo něco. A udělali z toho restauraci. Tady vlastně hlavní vstup byl někde vedle trafiky, že člověk skoro vlastně nevěděl, do toho domu má vstoupit. A tady byla vlastně terasa nahoře v tom šestém podlaží s výhledem na zámek a na centrum města, která byla vlastně v tom původním projektu, nebyla vůbec využívaná. A my jsme vlastně chtěli tím schodištěm na té fasádě vytvořit spojnici, která odevře tu budovu co nejvíc veřejnosti a která propojí i skrz naskrz tu budovu všemi těmi patry až na tu terasu, kde si člověk vyleze a kde jsme umístili kavárnu, že člověk si tam potom mohl sednout a dát si tam nějaké občerstvení. A tady jsou potom nějaké koláže z interiéru, který jsme se vlastně snažili co nejvíce prosklít, aby vlastně ta radnice fungovala jako transparentní a co nejvíce otevřený prostor. Přízemí vlastně navrženo jako jedna velká vstupní hala, která zase je, kde jsou přepážky teda po obou stranách, ale která je co nejvíce otevřená veřejnosti, tak, aby se tam dali pořádat výstavy nebo přednášky nebo nějaké společenské události, a to i vlastně v návaznosti na to, co se děje na tom hlavním náměstí.
Jak jsem mluvil o tom, že jsme se snažili tu budovu otevřít veřejnosti v rámci toho veřejného prostoru a té budovy samotné, tak jsme tohleto stejný se snažili vyřešit i v interiéru, který byl vlastně, je to vlastně trojtrakt. A původně to byl takový ten prostor, kde člověk vleze, má po obou dvou, má chodbu po obou dvou stranách, má vlastně stěny. A potom takový ten prostor za těma zavřenýma dveřima, kde člověk, když tam vstoupí, tak má strach vlastně na ty dveře zaklepat, protože neví, co tam čeká, jestli tam na něho někdo vybafne, nebo jestli tam už někdo je, nebo není. A snažili jsme se teda to co nejvíc otevřít. Původně v tom návrhu to bylo koncipované jako open space, což úplně nevyšlo, ale zachránili jsme to aspoň těmi skleněnými příčkami. Takže vlastně, když člověk dneska jde na té chodbě a chce vejít do té kanceláře, tak už než tam vstoupí do toho prostoru, tak vlastně aspoň vidí, jestli tam v té kanceláři někdo je nebo není. A vznikne tam nějaký prvotní kontakt právě s tím, mezi tím návštěvníkem a tím zaměstnancem. Tady potom pavilon, což je ten prostor v šestém podlaží, kde je kavárna. A family point, nebo dětský koutek, který teda funguje jako rozhledna na to historický centrum města. Další kapitolu je vlastně konstrukční systém toho domu. Ten dům byl postaven jako ocelový skelet a doplněný železobetonovými stropy, což vlastně bylo super, protože to je modulární systém, který pro tu administrativu se výborně hodil. A my jsme během v tom našem návrhu vlastně tu původní všechny ty nánosy, co tam byly v tom interiéru, tak jsme to právě snažili očistit tak, aby zůstala jenom ta krásná modulární konstrukce, která se potom vypisuje v interiéru. Tady byl zhruba ten moment, kdy už to bylo všechno vyčištěné a zbyla vlastně jenom ta ocelová konstrukce a tam už je vidět ta betonová stěna toho hlavního schodiště, který vede na terasu. Tady je potom vidět ještě to na fotkách a tam je vlastně schéma jak toho modulu. Půdorysně tam úplně nalevo je přízemí, takže to je koncipované jako otevřená vstupní hala s přepážkami, kde, jak jsem už říkal, tak se tam vlastně můžou pořádat různé výstavy a různé události. Potom tady je typicky podlaží, kde je zase uprostřed jádro. Kolem toho je nějaká společná zóna a potom po obou stranách jsou jednotlivé kanceláře. A potom to poslední patro nebo pavilon, kde jsou umístěny zasedací místnosti a kavárna vlastně s dětským koutkem a s tím přístupem na tu terasu. Tak a poslední část je superpozice nebo vrstvení. Ta hlavní fasáda na jižní do toho náměstí, tak je vlastně jako výkladní skříní toho celého projektu. A jedna, která byl záměrem, aby vlastně vystoupilo to schodiště, který jde na tu terasu a aby nějakým způsobem vlastně lákalo ty lidi do toho domu vstoupit. A to vlastně i nezávisle na tom, aby si na ten magistrát něco potřebovali vyřídit, že vlastně cílem bylo, aby do toho domu můžou vstoupit na tu terasu, aniž by tam potřebovali něco vyřizovat. A je potom dalším důležitým prvkem byl ten tahokov, že samozřejmě je to jižní fasáda a potřebovali jsme tam nějakým způsobem vyřešit stínění. Takže jsme se rozhodli vlastně pro tahokov, který teda neplní funkci jenom toho stínění, ale stává se i takovým hlavním estetickým prvkem té fasády. Tady jsou potom ještě nějaké detaily a fotky ze stavby.
A poslední vlastně část, tak je superpozice nebo vrstvení v rámci městského měřítka, kde jsou vlastně zajímavé momenty, jak vlastně vztahu mezi tou historickou zástavbou toho města a toho samotného magistrátu TGM 16. Díky moc. Děkuju. Viktoria Mravčáková ještě ne? Ne, ne, ne. Takže v tuhle chvíli všichni dohromady už. A prezentace Brady a možná ještě před tím video jsem pochopil krátce. Tak poprosím možná prvně o to video a potom o celou sestavu. Naděje není přesvědčení, že něco dobře dopadne, ale jistota, že má něco smysl. Bez ohledu na to, jak to dopadne. Vraťme život Bradě. Společně. Tak to byl stručný video úvod s Lindou Bitovou, kterou ještě uvidíte do dnešního stavu Brady. A já se jenom krátce zeptám, kdo z vás uvnitř nikdy nebyl? Můžete jenom na mě zvednout ruku. Je vás docela dost. Tak já poprosím o to, o co, kvůli čemu jste asi dneska pravděpodobně přišli, a to o představení návrhu, který vzešel jako vítěz ze soutěžního dialogu na budoucnost této stavby. Can I ask for the presentation of the proposal of the winning competition? Who's gonna present? Just David or all of you? Okay, then please come. One by one, okay. Well, thank you, Adam. Of course, this is also the reason why we are here in Prague. This competition, which together with Atelier Gram and Spolka, we won in, it was June, I think, we presented the last phase. And this is important to say because there were two phases in this competition. As you can see in these images, there was a first of a kind of a conceptual phase, and then in the next phase we were asked to work it out, to make it more, let's say, realistic, if you want. And if you already noticed, we work a lot with collages and as well Atelier Gram. So we were intrigued by this difference between what is a collage and what is a render. And so the first phase, we made these quite abstract collages, and you can see here the comparison in the second phase with what the worked out project actually shows. So
some technical problems. The screen is very long. I guess it sometimes has this. but it's funny because I also want to show that. Why? Because somehow we sometimes forget with all these super fancy photoreal images that a not photoreal image is also compelling and strikes our imagination maybe even more than a finished photoreal image. And the tension between these two is important. But anyway, this is not a lecture about collages and renders, but it's rather about this beautiful project of which we just saw a movie. We didn't know that that was coming, but it doesn't need any big introduction anymore. The building is, of course, this beautiful building you just saw in the movie. And in Opava, in the center of Opava, and it's standing empty, I think, now for 12 years or more, without use. And it's, of course, this beautiful place. And what to do with such a place? Well, again, I think we missed one slide, but that's okay. Let's forget about the missing slides. Well, the missing slide was about the history of the building, which you can imagine. It goes back quite long, and well, actually almost 100 years or more, however you want to see it. But this project, when it was made in 1928, I think, by the architect Bauer, it was conceived as almost like a palazzo. It's for the Weinstein, a kind of what is a modern version of a department store. That was actually his business. Weinstein, I think he was called David Weinstein, like me, if I'm not wrong. But anyway, that's that building, and the building is in the middle of Opava, in the middle of Opava, standing there on a kind of an axis, you could say, in the center of the city, from the central church with the central square, over the town hall with its square. There's the theater with also actually a small square. So we were very intrigued by when we got that question to work with. Actually, what if we even introduce such a thing like a new square in front of the Breda building? I mean, something it maybe have lacked already from the start, because you can see there's a big street in front of it. And almost like to reintroduce it in the city, in that part that goes from, it's actually a pedestrian part of Breda, to go over this cultural axis, you could say, and how to reintroduce an old department store, so in a way commercial building, into as a new temple or a new palazzo, I would almost dare to say, in the city of Opava. And that's a model as we made it also, which shows already that it's not just this square, like a red carpet that comes out of the building, but there's also something happening inside, of course. And this being actually an architectural monument, we couldn't do, well, maybe also we didn't want to, but the same like cutting a stair through it, it would be too much for this amazing facade actually of the building. So we tried to reintroduce the verticality, as we saw in the previous project, more inside the building itself. Also important to say, and that's something which you cannot see, well, a bit here, is that there is this cultural axis, but there's also a green belt around the city, which basically, you see it here, I think it's the old city walls were there, and it all now is a very green area, and it hits, if you want to see it like that, it hits exactly the face, the side, or the front facade of the Breda department store. And also the reorientation was a very important part of this proposal. As you can see here, so here we go to the proposal of what we were really after in this competition. So how can you make
such a building that has always been since almost 100 years been part of the fabric of the city, been full of memories, full of let's say history, and also actually which you don't see here immediately, but it's actually there's an enormous shopping mall today behind, built there behind it, and somehow it's becomes a kind of a historic face of what is commerce today, what could it be in the future towards the city of Opava. And so you can see what we introduced was this red carpet, the red carpet going inside almost as a gesture to the public. The same space that is actually defined in the inside plan comes out and becomes part of that front square. You call it in French, you call it parvis. It's kind of a front square, like in front of a church. But also it defines a new reading of that building as that being almost like a palazzo, which it actually is in its old, like 1930s style, a bit influenced by American modernism, you could say. And then in that sense, we also worked a lot on the outside of the building, but you can see, and so with the landscape architect as well, so how to integrate it in the city, but also, of course, how to make the city be part, like seamlessly, of the actual inside of the building. That's first of all through the public space, so very important part, where we even deviate the bus and the street to be able to do so, to make that square, to make that threshold between, let's say, a building that is having these columns, to make that threshold a bit more vague, to make it actually people going in, and the actual original entrance, which is in a diagonal, becomes part of that whole system of how the square moves in and out of the building itself. And there's a kind of very simple trick on how to deal with landscaping. Like, as you can see, there's this pink color, which is very present in the project. It's a pink color of the actual plinth of the building. So the plinth has a kind of pink, let's say, a stone plaster. And that was inspiring for us to indicate actually its new front towards the city as a gesture, as a material, as becoming also the main material for the square itself. And then also while even integrating, very important, these kind of heritage elements like an old gate that's existing, you saw it in the picture as well, it becomes in this kind of world just part of the entire complex. Normally there will be a movie here about a model, I don't know if it will work, but the concept, once you are actually drawn in, is that there this same world basically goes up, and that's what you can see here. It's one bay, structural bay of the existing building between, let's say, the department store on the one hand and this kind of hidden amazing dome space in the back of the building, becomes a kind of what we call a stripe, the vertical element that connects everybody through the square up inside the full section of the building. You can see it there also in a kind of axonomic drawing. And important to say is we don't really add this as a structure, it's just existing. It's just reinforcing that structure that already exists. We just higher it up slightly to be able to access the roof level as well. And by giving that stripe a possibility, an existence in the plan or in the section even of the building, you suddenly can read the building very different. Almost like this palazzo, as it just showed towards the square, as a very proud facade, but suddenly also this backside, which is today very much of a backside, and actually this main shopping mall window looks
at this, becomes also a composition of elements. Actually, you see the dome as a building, you see some side wings, a weird chimney that is existing today, and that stripe, as we call it, like a cupboard almost, standing within that field and making a background, foreground. And in that sense, you can read it again better as a public. Imagine a public building where before it was just a department store on the ground floor and a bit downstairs with the dome, and offices were upstairs, but now it's a fully accessible building until the roof, a bit like the project John just showed to you. And in that sense, it's important to think of what is in there, what's in that beautiful old building, what can you program it with? Because what is even a department store today? And so we thought together with Spolka, actually, a lot about programming. And here you can see how actually, of course, through a square, you walk in, and what about actually a kind of a food market, a canteen, an idea of local food that becomes an interior from the square, which is south-oriented, so it always gets the sun. You can go in and discover actually all kinds of food stands that go until even the -1 in the basement. So it's this kind of a market that is covered in Opava. And you go up, there's a museum of what is actually commerce. You have the 90s example standing just behind it. This is one from 28 or 1930s. So what's the future of that? And could you even think about what such a thing as commerce or commercial or something like that in the future would be? And then there's also something like a startup center, offices that you can rent, because the building was an office space. So you can optimize it and open it up again. And to the top, we put a restaurant. And all that is actually, with a bar also, supported by some community program on the side, in the side wing, like leisure, some daycare, senior club, yoga, etc. So that's all what could house such a project. And of course, this section is very important, as I just showed to you, and there you see it. It's an element as a section in a project, an existing structural bay, in which we introduce a stair, a circular stair, an extra elevator, like elements that somehow redefine it suddenly as a vertical street, a kind of promenade through the section. And so I go quickly, floor by floor, to show you how it's organized and what we did, the kind of minor interventions we did with the building. So you, of course, have the square at the ground floor. And there, as I was saying, there is this kind of beautiful today entrance that was already introduced on the top here, a diagonal entrance making a 45-degree door. So we thought that was such a beautiful gesture at the time in the 30s done by Bauer himself. So we thought, like, imagine that would, we don't define just one entrance on that corner. No, we just take away the idea of the shopping window with the vitrine, which would just show things and which make obscure the inside. No, we make it all, like all doors. So the same zigzag comes back in the whole plan and pulls in the square until you meet the strip that becomes almost like a filter to this amazing space on the ground floor that is this dome. The dome that is what we call almost like an orangerie, a space in which you can do many programs, but as well, like put plants that will survive the winter, that can come out in the summer to even, let's say, populate together with the functions that square. And then from there, the market, of course, you can go down into a canteen area or up for over the orangery to the Museum of Commerce. That's the first, let's say, steps. The next is, as the stripe exists, and that's somehow a very good
representation of that space. It is existing structures. It's just cleaned. Here we cut through it with a stair. We take out windows because they are totally destroyed. The backside is in need for a big repair job. But it becomes a universe on its own by just small interventions. And it always gives access to these beautiful platforms, actually, because the building, how it was designed also at the time, was these platforms of free open spaces, something today we think is super obvious, but at that time, in 1930, the open plan was, let's say, just invented. And so the stripe mediates exactly between these worlds, between an office floor, for instance, or a function that is extra to it. So I was already saying that from here you could then, let's say, introduce these startups that can just rent out spaces on these platforms higher up in the section. There we just keep these beautiful spaces how they are, the wooden floor, the plastered ceilings and structure, and they become this kind of space for work, for activity, but also for sharing, because new businesses, new inventive spaces that become actually part of what is the future of Opava. And they share, even in this stripe, which you see there, their common functions. So there's this meeting place inside this vertical element. To go then finally up to the, let's say, top level, which is an additional structure, so this is an added structure, which makes the entire roof accessible. The entire roof, which we programmed as a restaurant, but not only a restaurant, also a bar, as you can see here, with courtyards. Today they're just non-used roofs, but they can become these courtyards that mediate between a bar, the restaurant, and the roof itself, which finally also could become even a vegetable garden for that restaurant and overlook the city of Opava. And I give the word to Jan now, who will go on about the project. Tak já navážu na to, co tady začal David, nějakým historickým vývojem vlastně té budovy. Tady na té fotce je vidět, jak to místo, kde dneska stojí Breda, jak vypadalo v minulosti. Vlastně když začali Weinstein a Breda obchodovat, tak měli pronajatý přízemí tady v tom domě, kde měli obchod. A vzhledem k tomu, že jim ten obchod vzkvétal, tak potom přikoupili i ty historické dva domy, co jsou vlastně vedle. A rozhodli se, že je zbourají a že vlastně vytvoří, že zde postaví nový moderní obchodní dům. Vyzvali tři architekty, mezi nimi byl právě i Leopold Bauer. A ten tenkrát odjel do Chicaga, kde se nechal inspirovat tím vlastně moderním pojetím, jak postavit obchodní dům, vlastně to moderní pojetí toho vztahu mezi tím k tomu zákazníkovi. A potom teda na to vytvořil projekt, zbourali se tady ty dva domy, co byly vedle, a původně ten záměr Weinsteina byl takový, aby Bauer zachoval ten dům, kde měl původně přízemí, kde měl ten obchod přízemí, a vlastně, aby to bylo součástí toho nového obchodního domu. A další podmínka taky byla to, že vlastně nechtěl přerušit během té výstavby, tak nechtěl vlastně přerušit prodej v tom stávajícím obchodě. Bauer ho nakonec Weinsteina přemluvil k tomu, aby ten stávající dům postupně uboural. Samozřejmě s tím, že jsem se zachoval ten prodej. A potom vlastně uvidíme v půdorysu, že tam ještě dneska zbyly nějaké části toho původního domu v interiéru.
Potom před válkou, kvůli tomu, že byl židovského původu, tak museli, tak byl ten dům zkonfiskován Breda. A po válce to bylo znárodněný, byl tam obchodní dům, jmenoval se to, myslím, Průkopník a potom Prior. A co je důležité, takže vlastně i během toho socialismu ten dům si zachoval tu noblesu a prestiž toho zboží, co se tam nabízelo, tak jak to bylo nastavené za té první republiky. A paradoxně ten největší úpadek Brady nastal až po roce 89, až do jeho zavření, jestli se nepletu, 2012. My jsme vlastně v tom našem návrhu se snažili maximálně respektovat ty původní prvky, co tam byly v interiéru, takže týká se to například, tady je to dřevěné schodiště s vitrínami, kde se dřív prodávalo luxusní zboží, který je tam zachovaný, který samozřejmě se budou muset repasovat. Tady potom v rámci toho interiéru ctíme tu původní otevřenou dispozici, tak jak to bylo v tom původním návrhu a vlastně která je možná díky na tu dobu moderní železobetonové konstrukci a snažíme se jí repasovat ty původní dřevěné parkety, co tam byly. A potom ta barevnost toho projektu vlastně vychází, ta růžovo-červená, řekněme tak, vychází vlastně z omítky, která, probarvené obítky, která tam je dneska v přízemí. Ta Breda má skoro stoletou historii a během toho celého období procházela různými zásahy, rekonstrukcemi, úpravami a tak dál. Tady vlastně je původní pudorys, kde jsou vidět i ty zbytky toho domu, který tam tenkrát stál. Největší zásahy byly asi na konci 50. let a na začátku 60. let. Je vidět i na té fotce, kdy ta Breda prošla modernizací, aby se přizpůsobila nějakému zase modernějšímu pojetí toho přístupu k tomu obchodnímu domu. Byl tam třeba postavený nový jádro se schodištěm, s výtahama. A byly tam doplněny nějaký moderní elektroinstalace, vzduchotechnika a tak dále. Tady potom na tom půdorysu je vidět, jsou vidět ty úpravy, které v tom projektu děláme my. Vlastně snažili jsme se o ten nejminimálnější zásah do toho prostoru, ale zároveň vlastně ty zásahy, aby souvisely s tím novým programem, který ta budova potřebuje. Tady třeba vidět na tom posledním snímku taky vidět prostor toho stripu nebo pásu, kde vlastně původně v tom návrhu Bauera byly sklady, které nepotřebovaly tolik světla. A tím, že vlastně my tam vytváříme ten hlavní komunikační prostor, který prochází skrz tu budovu, tak zachováváme tu stávající konstrukci, ale zvětšujeme pouze vlastně plochu toho zasklení. Od začátku vlastně klenotem toho celého projektu byla kup dom nebo kopule s tím dvojitým točitým schodištěm, kde bylo vystaveno to nejluxusnější zboží. Akorát vlastně v tom původním Bauerovém návrhu, tak nad tou kupolí byla ještě další přidaná konstrukce, která se ale bohužel nikdy nerealizovala. A problém byl, že do toho domu dlouhodobě zatíkalo. To je vlastně vidět tady na těch dvou snímcích, kdy se to muselo, ta kupole se musela zakrýt plachtou. Tady ta fotografie, to někdy, řekl bych, těsně před zavřením, kde je i vidět, jak vlastně klesla celkově ta úroveň toho prodeje a toho, jakou proměnou ten interiér prošel mezi vlastně tím počátkem a tím koncem. My jsme vlastně, když jsme řešili, jak k tomu přistoupit té kupoli,
přemýšleli vlastně, jak jednak jak vlastně ten prostor rekonstruovat, aby do něj nezatíkalo, a samozřejmě jsme řešili nějaký tepelně izolační požadavky, a nakonec jsme šli vlastně cestou, že jsme nechtěli tu kupoli nějakým způsobem zakrývat nebo na ní stavět nějakou jinou novou konstrukci, a navrhli jsme tam právě tady ten prostor nevytápěný oranžerie, říkáme mu oranžerie, ale samozřejmě je to prostor, který navazuje kontinuálně na tu tržnici, která je v tom přízemí, a počítáme s tím, že se tam můžou pořádat různé kulturní společenské akce, včetně samozřejmě toho, včetně umístění toho vánočního stromu, který tam měl dlouhodobou tradici v tom prostoru. Něco vlastně, co se týče komunikace v té budově. Tady na tom diagramu je vidět, jak ta budova fungovala v minulosti v tom řezu, kdy vlastně ta veřejnost měla přístup do přízemí a potom po tom točitým schodišti se mohli dostat do prvního patra, kde byly taky obchodní prostory. A tady ještě v půdorysu potom vidět, že vlastně ten hlavní vstup pro veřejnost byl v tom rohu, kudy má vstupovala veřejnost. Potom tam na druhé části byl vstup spíše pro zaměstnance a nahoře bylo zásobování. A my v tom našem návrhu vlastně všechny ty komunikace soustředíme tady do toho stripu, do toho pásu. Tím vlastně tu komunikaci zjednodušujeme. A co je zásadní, takže ta veřejnost teďka díky tomu má přístup vlastně skrz celou tu budovu i do těch ostatních pater až vlastně na střechu. A ještě něco krátce k co se týče nějaké udržitelnosti té budovy. Tady v tom řezu je vidět, že jsme vlastně tu budovu rozdělili na tři části. Vytápěnou, to jsou ty prostory těch kanceláří hlavně, na temperovanou, to je ten stripe neboli pás, a nevytápěnou, to je ten dom, ta kopule. A taky, co se týče interiéru, tak jsme se snažili zachovat co nejvíce ten zážitek, ten pocit z té původní železobetonové konstrukce, takže jsme tam neumístěvali žádný podhledy. A ten cíl byl takový, aby vlastně všechny instalace, co se týče vzduchotechniky a tak dále, tak aby vlastně byly v tom interiéru přiznany. Díky moc. A teďka předám ještě slovo Viktorovi. Tak dobrý večer. Já vás prevedím trošku tým, ako vznikol ten program tej budovy. Keď sme rozmýšľali nad tým, že čo by mala byť tá vízia pre Bredu, samozrejme, pred nami bolo mnoho inšpiratívnych príbehov a ľudí, ktorí sa o tú Bredu zaujímali. Chápali sme to tak, že tá Breda je naozaj miesto, ktoré patrí všetkým. Chodili sme do terénu, rozprávali sme sa s ľuďmi, robili sme mnoho rozhovorov a vlastne takmer vždy sme narazili na takú spomienku na tú Bredu, akýsi pocit nostalgie, ktorý sa spájal vlastne s tou budovou. Takmer každý tam bol, s babičkou, s detkom videli ten vianočný stromček, alebo tam rodičia nechávali deti na prízemí v kočiarikoch a chodili nakupovať. A tieto príbehy boli pre nás vlastne nosné v tom, že sme chceli podporiť vlastne túto nostalgiu, zachovať tú Bredu tak, ako v skutočnosti aj ako bola nakomponovaná. A vlastne len podporiť tú jej biznisovú stránku a vlastne aj to, čo rozprával David, čo je vlastne dnes tá komercia a tak ďalej. Zároveň si uvedomujeme, že je to naozaj významná architektonická významná budova, a preto a je samozrejme zaujímavá aj pre ľudí, ktorí nie sú z Opavy. A takže ten ďalší akoby aspekt toho programu je tú Bredu naozaj otvoriť verejnosti, a to nie len tej opavskej, ale práve aj tej širokej. Na tomto diagrame môžete veľmi malými písmenkami vidieť vlastne tie rôzne prepojenia, ktoré my vnímame v tej Brede. Nie je to len vlastne budova, ktorá patrí Opave, ale je veľmi úzko zviazaná aj s históriou práve Slezska a môže byť aj do budúcna vlastne dôležitou
dôležitým nejakým prepojením s rôznymi európskymi projektami. Vlastne tá budova má akoby tri také programové elementy, ktoré už tiež David spomínal. Sú to rôzne komunitné funkcie, ktoré taktiež vlastne vyplývajú z toho researchu, kedy sme chodili mestom a nachádzali tínedžerov, ktorí nevedeli, čo so sebou. Takže sa to ukázalo ako nejaká dôležitá funkcia vlastne vytvárať rôzne komunitné priestory, ktoré sú nízkoprahové alebo bezprahové práve v Brede. A na druhej strane hovoriť aj o nejakých, chceli sme hovoriť o nejakých zážitkoch a povedzme aj o vzdelávacích rôznych priestoroch. A to je kvôli tomu, lebo aj Bauer vlastne pôvodne v tej svojej vízii pre tú Bredu vnímal to, ten obchodný dom nielen ako to miesto tej komercie, ale ako miesto vzdelávania, že to vlastne skrz ten dom, že sa nejakým spôsobom vzdeláva. A ten tretí aspekt, to je práve ten biznisový, alebo ten, ktorý tam vlastne bol a ktorý len nejakým spôsobom podporujeme práve formou nejakých startupov alebo takého ako inovačného centra pre udržateľný rozvoj, ktorý by mal práve nejakým spôsobom naštartovať oveľa viac biznis v Opave. Bavili sme sa práve s ľuďmi z obchodnej komory, ktorí vlastne hovorili, že práve im chýba nejaký taký priestor na nejaké stretávanie sa a tak ďalej. Na diagrame vľavo môžete vidieť taký ako 24-hodinový život tej budovy, ktorý sme si tak nejak predstavili. A to znamená, že vlastne počas dňa sa tam môžu diať rôzne menšie aktivity. Sú tam ľudia, ktorí tam denne pracujú, ale zároveň sa tam odohrávajú rôzne udalosti večer a ráno práve v kupole, reštaurácii a na prízemí, kde je vlastne trh. Ten trh, ako už tiež bolo spomenuté, je takým dôležitým prepojením tiež s tým potrebami Opavy. Máme za to, že Opava dlhodobo hľadala nejaké miesto, kde by mohla mať práve takéto trhovisko a tie trhy sa vlastne odohrávajú dnes na tých jednotlivých námestiach. Sú také ako stiesnené, takže vlastne týmto vzniká nejaký ako krytý priestor, ktorý tam naozaj je potrebný. A na konci len niečo málo o tom, ako sa má táto celá zmena udiať. Na jednej strane máme samozrejme nejaké stavebné úpravy, ktoré v tej budove sú potrebné, ale na druhej strane máme aj nejaké procesné zmeny, ktoré by sa mali podľa nás odohrať. A myslíme si, že je dôležité, aby tá Breda fungovala pod hlavičkou akejsi inštitúcie, ktorá by zastrešovala vlastne všetky aktivity a pomáhala by vlastne balancovať ten celý ekosystém vlastne tej budovy, či už finančný, alebo aj komunitný. Takže vzniká vlastne akási inštitúcia, ktorá vlastne manažuje ten trh, manažuje rôzne prenájmy a hľadá práve tých lokálnych partnerov, ktorí sú vlastne dôležití pre ten program. Preto aj my ten program nechápeme ako nejakú hotovú finálnu vec, ale ako niečo, čo nutne vyžaduje vlastne nejaké kooperácie s konkrétnymi ľuďmi a tým pádom asi bude musieť prejsť aj trošku nejakou zmenou. A týmto to asi ukončím a dúfam, že sa teda podarí tú Bredu zrekonštruovať takto. Ďakujem. Tak, prezentace, poprosím asi o přípravu židlí na diskuzi a ještě než se do ní vrhneme, tak mám jenom dvě poznámky. Jedna je, tady vepředu sedí Kurt Kebauer, kterýho možná neznáte někteří z vás, ale měli byste. Rodák z Hradce nad Ostravicí, kousek od Opavy. Který na tom odvedl obrovský kus práce. A kdyby ho neodvedl, tak možná tady dneska vůbec nesedíme a v budoucnosti Bredy se nebavíme. Takže díky moc za to. Určitě ano. Určitě se k tomu dostaneme. A ještě, abyste neměli pocit, jak se to někdy stává, že ty soutěžící tady sedí v takovém vzduchoprázdnu, tak já poprosím Petra Stanjuru, městského architekta Opavy, který tady taky přišel a který by vás možná jenom krátce informoval, v jakém stavu to dneska je, jako z pohledu města, protože jsme všichni zaregistrovali, že Opava prošla obrovskými problémy relativně nedávno, ale uvidíme, jakým způsobem se to dotkne i tohle projektu.
Díky, Adame. Dobrý večer všem. Adam říkal, že možná krátce, jenom tak nevím, spíše možná krátce. Možná trošku díl, něco pohovořím. Já bych se chtěl trošku ohlédnout. Já každopádně chci poděkovat všem, že jste dorazili. Vidím, že zájem o toto téma je velký. Je to úžasné, určitě se to i streamuje, takže zdravím i těm, co jsou na onlineu. Chtěl bych se trošku ohlédnout nad tím, co se vlastně odehrálo během toho posledního roku, roku a půl, možná ještě sáhnu trošku dál. Měli jsme sestavený nějaký projektový tým na tu Bredu, uvažovalo se o koupi toho objektu, víme všichni Opaváci, že je to jakási alfa omega, je to stěžejní barák, který chátral, který byl skvrnou na tom městě. Já jsem si vždycky pracovně říkal, je to prostě Marilyn Monroe, která leží na chodníku, lidi překračují a je to prostě, je to ostuda. Vedlo to samozřejmě k těm dvěma základním iniciativám, jak už bylo řečeno, Linda Bitová s Kurtem Gebauerem odvedli kus práce s tou občanskou iniciativou. Paralelně s tím samozřejmě šla linie úvah ta politická linie, kdy už v roce 2017-18, kdy já jsem se tam objevil, tak jsem se snažil hovořit směrem k tehdejšímu vedení města, ať tu Bredu zkusíme koupit. Nicméně ta situace finanční a ten zámotek, který byl v těch vlastnických vztazích u toho konkurzního správce s bývalým majitelem a dalšími prostě jakýmisi relikty té majetkové struktury, byl prakticky neřešitelný. Ten stav nazrál až v tom roce, kdy se to prostě všechno seběhlo, kdy Linda s Kurtem i současné vedení města, kdy ta synergie prostě proběhla. Za toho hlubokého covidu proběhlo rozsvěcování Bredy, přišla tomu obrovská horda Opavanů. Pár dnů na to bylo zastupitelstvo, které rozhodlo o koupi. To byl ten velký začátek. Pak se hodně dlouho mudrovalo, co s tou Bredou. Myslím si, že nebylo lepší řešení, než uspořádat soutěžní dialog. Inicioval jsem to trošku s tím, že jsme oslovili na to fundovanou firmu pana architekta Igora Kovačeviče, Moba Studio, Centrum pro středoevropskou architekturu, skutečně matadora v těchto záležitostech, o čem svědčí vlastně odprezentovaný soutěžní dialog z Přerova, ateliéru Gram. Takže soutěžní dialog začal ustavující schůzi někdy 4. října loňského roku. V prosinci jsme obdrželi asi 40 portfolií a profesních přístupů z celého světa. Opravdu ten zájem byl obrovský. Porota byla sestavena ambiciozně, byla skutečně obsazena českými personami i lidmi, hvězdami vlastně na mezinárodním poli. Ta porota byla opravdu, říkám, skvostná, portfolia taky. Síto bylo kruté, vybralo se 5, jak to Igor v podstatě vymyslel ten postup. Už v březnu jsme měli možnost vidět první návrhy, jak David van Severen ukazoval. Ty první koncepty byly toho 14. března, nebo 15. března už k vidění. Vypadalo všechno naprosto nadějně a toho 14. června jsme měli velmi úžasný, slavný den, kdy jsme vybírali vítěze. Porota byla, řekl bych, unizono naprosto přesvědčena o kvalitách toho vítězného návrhu. Všechny návrhy měly vysoké kvality, měly i podobná ekonomická schémata, podobný mix funkcí. Myslím si, že z každý by se dal nějakým způsobem vyzdvihnout. Tady pro tento návrh jsme skutečně, řekl bych, splanuli a dneska doufám, že se vám ten návrh líbí. Takže prostě musíme pokračovat dál a teď se dostanu k tomu, co po mně vlastně Adam
Gebrian chtěl? Chtěl po mně to, abych řekl, v jakém jsme stádiu. Takže máme nějaký gap, nebo jakousi pauzu od 14. června do dnešních dnů. Pilovali jsme smlouvu, upravovali jsme ji na, nebo respektive administrátor a jeho právníci na stav nového stavebního zákona. Samozřejmě to představovalo jakési zdržení, no a potom přišly povodně. Takže povodně zamíchali trošku osudím a než jsme smlouvu podepsali, jak jsme chtěli, tak jsme se odstli bez peněz, celé město. Tímto vyřizuji pozdrav pana primátora a dneska už zvoleného člena Senátu, který by asi taky na vysvětlenou sdělil právě tento fakt, že situace finanční byla v tu chvíli tak nejasná, že jsme si nemohli dovolit krýt vlastně celé angažmá vítězného týmu nebo uskupení celou částkou, jak velí zákon. Takže teď už je situace lepší, schyluje se k podpisu smlouvy, začneme doufám spolupracovat s vítězným týmem. Těšíme se samozřejmě na to. Ještě krátce jenom to, co tady David řekl o té kulturní linii nebo o té kulturní stopě tím historickým městem. Ona je to vlastně stará obchodní cesta. Ta stará obchodní cesta je jakousi odnoží jantarové stezky. To znamená, že ta breda je postavená na historii, která sahá mnoho staletí dozadu. Mezi po tom vyhlášení výsledku soutěže v tom červnu jsme s místním provozovatelem vodovodu a kanalizaci po dlouhém opakování a prosbách získali konečně jejich angažmá na průzkumu kanalizace před bredou, protože se nám v bredě v suterénu neustále objevovaly fekálie. Ten průzkum probíhal zajímavě, jako tvrdě bagry, a po asi půl dní bagrování narazili bagry a ubagrovali taky kus, narazili vlastně na příkop opevnění, narazili na jeden mostní oblouk mostu ze začátku 19. století, který nahrazoval most ten původní z toho 14. století. Takže ta breda skutečně stojí u městských bran, je přímo na vstupu do města a měla by se stát jakýmsi symbolem vstupu nejenom do města, ale vstupu toho města samotného zpátky na mapu Evropy. Děkuju. Děkuju, tak já poprosím Davida, Viktorii, Honzu, Lindu, prosím, pojďte si sednout tady dopředu. Máme časový sklus a ušetříme to, že já jsem měl nějaké otázky a ty vynecháme a jdeme pouze na vaše otázky. Takže pokud vás něco k tomu, co jste viděli, opravdu zajímá, tak prosím, teď máte příležitost se ptát. Nebude to trvat dlouho, ty možnosti. A potom ještě poprosím Kurta o závěrečnou řeč, protože myslím, že to je vždycky dobrý způsob, jak to celý uzavřít. Prosím, na kohokoliv z hostů, buď v češtině nebo v angličtině, stačí zvednout ruku, dáme vám mikrofon, buď vám ho dám já nebo někdo jiný. Neváhejte, prosím. Já vím, že vždycky jako se člověk čeká, že rozehraje moderátor, prosím. Na poznámku jako obecně, že vlastně překvapila Opava, breda v Ostravě, koncertní síň, že jsme tady v Praze trochu poněkud zaspali oproti severní Ostravě, na severní Moravě. To bylo takové konstatování, že... Výborně, naprosto k věci, děkuju. Můžeme dál. Jestli se nebudete ptát, budu se ptát já, ale jako myslím, že je lepší, když se budete ptát vy. Dobrý den. Dobrý den. Já vám předně chci poděkovat, že se vám podařilo bredu zachránit. Já jsem opavská rodačka, ač tam 20 let nežiju, tak jsem tam strávila celé dětství v tom obchodním domě, protože babička tam celý život pracovala v oddělení koženého zboží, rukavic a podobně, takže pro mě to je prostě dětství. A
Já mám z toho trošku smíšené pocity z toho projektu. Tím, že se to dole otevře, začne tam foukat, pro mě Breda prostě byla vždycky takový jako domácí župan, který vás prostě oblík a cítili jste se tam jako doma. A tady jsem teďka měla vlastně celou dobu pocit, že jsem trošku jako spíš na větrné hůrce, plné betonu, a jenom jsem prostě chtěla říct, že jsem šťastná, že se to zachrání, a držím vám palce, protože Opavani jsou zvláštní kategorie. A jak je znám, tak jsem zvědavá, jestli se ty vaše myšlenky a ideje shledají s úspěchem. Takže vlastně nemám dotaz, jenom držím palce, protože si myslím, že to bude těžké. Anyone of you can react. I think, like, if I understand it correctly, of course, like, it was there's a hope that it's gonna happen, but there's also slight doubt about the project, because, like, of course, the project's gonna do quite a change from what people remembered. Yeah, I think, like, you should say something to that. Díky za dotaz. Já si myslím, že hodně těch věcí tam možná v tom návrhu působí, že ten, vlastně, že ten dům nějak zásadně přeměňujeme, ale možná je to jenom něco, co se týká nějakého grafického znázornění, že vlastně my ten dům se snažíme co nejvíce respektovat. Vy jste tam třeba zmiňovala to, že, ten, že tam bude foukat dovnitř. Předpokládám, že navazujete na to otevření toho parteru. Ten parter vlastně zůstává bude uzavřený, tak jak je to dneska. Tam jsme spíš hlavně vlastně řešili tu prostupnost mezi tím exteriérem a tím interiérem, aby vlastně ta budova byla co nejvíce otevřená té veřejnosti a ta veřejnost do toho domu vlastně mohla co nejvíce stoupit už tím tou novou funkcí, která tam bude v tom přízemí, to znamená ta tržnice s tou jídelnou, a vlastně by vznikala ta, aby ten interiér byl propojený s tou veřejnou částí toho náměstí, který tam je navržený venku. Jestli to takhle stačí? Já teda děkuju za tu důvěru a za to, že nám držíte pěsti, protože to ještě pár let budeme opravdu potřebovat, a souhlasím s váma, že my Opavané jsme velmi speciální, a možná i v tom videu, já když to vidím po třech letech to video, tak jsem měla slzy v očích, protože my jsme opravdu udělali kus práce. Možná ta fotka nejde úplně vidět, ale dnes tam jsou vyměněná okna, je upravená fasáda a ta naše Breda budí ještě větší pozornost a všímají si toho i v Chicagu. Dokonce plánujeme i nějakou letní univerzitu, a to bych chtěla poprosit Adama Gebriana zase o nějakou pomoc. Takže já pevně věřím, že i v Chicagu žije strašná spousta Čechů, kteří by tento projekt chtěli podpořit. Takže si myslím, že to bude mít i světové měřítko. Doufám. Nevím, jestli, jo. Já jenom strašně krátká reakce, hnedka předám mikrofon, protože jsem se toho taky účastnil v roli porotce a můžu jenom krátce popsat jako tu diskuzi té poroty, a to, co zmiňoval Honza Kudlička, je 100% pravda, že ta porota, když to uviděla poprvé, ty návrhy, tak první reakce byla, no, to je jako docela velká změna, docela velký zásah, a potom přišli si to prohlížet lidi, kteří o tom vědí opravdu první, poslední, a začali zkoumat všechny jednotlivé detaily a říkali, no moment, ale ona to zase tak velká změna není, oni jako toho zachovali opravdu neuvěřitelné množství, jako tam se nesahá do nosné konstrukce, jako tam se opravdu pracuje hodně s tou existující materií a s pochopením toho, že ten dům se skutečně vyvíjel v tom 20. století, že to byl původně jeden dům, potom ho spolkl větší dům, a vlastně jako a velice se v tom pokračuje, a v tu chvíli, kdy ta porota vlastně zjistila, že to možná vypadá jako velká změna, ale tak velká změna to vlastně není, tak jim to hodně pomohlo. To jenom takhle. Dobrý večer, můžu se jenom zeptat. Asi jsem to nepostřehl z toho obřího plátna. Ta střecha je přístupná celá, nebo jenom ta zadní část, která se dívá vlastně na město.
Druhý dotaz, který na to navážu, ten předprostor před Bredou, řešila se nějak třeba hluková úroveň? Přece jenom tam ta křižovatka je příšerná, všichni nesnáší. Provoz tam pořád je. A třetí dotaz bude na návaznost na novou Bredu a respektive na to, jestli nemáte strach z toho, že si ty projekty budou konkurovat. Přece jenom i ta nová Breda už se pomalu vylidňuje. A mám trochu obavu, aby to nemělo stejný osud jako ta nová Breda nebo starý pivovar. Díky. Maybe I can answer. The first question was about the how the roof was accessed, and of course by this vertical system in the building, this is very easy, let's say, for the broad public of Opava and even beyond. It's not fully accessible, but actually main spots become like overviews. And now we had a discussion with the mayor of Opava to maybe even make more spots, so bigger overviews accessible. But that's all still possible. And I think what you just saw today is a project that has been proposed as a competition entry. So. And that's the problem, as I mentioned also, with these photorealistic images. They look as finished, but they are not, because today the building looks like this. So so in that sense, the collages are more, let's say, project style. And it would also be an answer in that sense to the first question about the kind of coziness of the building. I think the problem again with these photo renders is they are so real, they take away all life and imagination. And I kind of loved this moment when we showed old pictures of the Christmas decoration on the building. I think this is a perfect thing to do again. So this project is super open, actually, still today, into what people want to do with it, how they see it. And we are actually, as a team, very much wanting this input to understand what the nuances are for the next steps to make in that area. And then the two more questions about the square, whether it's too noisy. We worked a lot with the green. So this green axis comes to the building, actually, and the green, to re-increase more green, it would absorb a lot of the sound, actually. It's also, when we take away the road, which is just in front of the building, it will be less of an echo space. So these are all interventions that should be, again, studied even more. But we believe it will work, especially because of its orientation towards the south. So it's like a beautiful spot. Today you cannot be there because of the road. But imagine you can sit there and indeed, in all tranquility, enjoy the sun. And the third question, I'm trying to remember it now. The relationship to the new Breda? Yes. And this was a very important consideration, and we didn't show the old or the new shopping mall, the 90s shopping mall, which is actually gigantic. And it's of course, as we know, shopping malls, they are kind of a thing that is, you could almost say, getting old quite fast, in a sense that, as you say, it's a bit empty, it's too big, too many spaces, too much commercial functions, and maybe not enough other things. And with this building being, in a way, the prototype or a very early example of a shopping mall, a department store, we thought we could counter that that effect of what is commerce today. It's much more about transparency, much more about bringing people together, rather than to buying things. It's more about community life and how people in of Opava, but also around,
can somehow make and bring new experiences to the city. Já to možno můžem ještě doplnit. Uvedomuji si, že Opava má velmi veľa velkých budov, které mají veľa priestorov. Je to fakt také velmi signifikantná věc pro to mesto. A taktiež, keď se tam boli a navštívili jsme aj tu vlastně novou Bredu, viděli jsme, že už aj tam vlastně postupně prechádzajú různé verejné funkcie do tej budovy, je tam univerzitné centrum a tak ďalej. Že vlastně ta cesta, alebo prečo sa vlastně možno vyľudňujú tie budovy, je právě ta monofunkčnosť a ta cesta akoby kombinovať tie různé aj funkcie, aj tie různé skupiny ľudí, ktoré tu budovu navštevujú, je spôsob, ako ju môžeme nejakým spôsobom dlhodobo oživiť. Ale zároveň uvedomujeme si, stále sme v Opave a bude to naozaj o ťažkej práci, hľadania tých konkrétnych ľudí a tých konkrétnych inštitúcií, kolektívov, hocikov, kto sa bude chcieť podieľať vlastne na tej budove ďalej. Nie je to uzavretý proces. Možná ode mě jenom jednoduchá otázka, vidím, hnedka předám. Možná mi to uniklo, ale jak byste se dali dohromady konkrétně na tu soutěž? Protože to, myslím, nezaznělo. Možná odpovím já. My jsme to vlastně registrovali, tu soutěž na Bredu, už jenom díky tomu, vlastně, jak to bylo všude publikované, že vlastně tady i před začátkem té soutěže byla prezentace v kempu. A vlastně jsme oslovili jsme office, jestli by měli zájem do té soutěže jít s náma. A ti byli pro. A potom vlastně tam bylo důležitá i část toho programu, který nebyl v té soutěži definovaný, z čehož vlastně jsme oslovili spolku a takhle jsme vlastně dali celý ten tým dohromady. Dobrý den, tak já jsem se chtěl zeptat, jak moc je pro vás důležitá ta složka toho prolamovaného parteru a vůbec to otevření do toho náměstí Republiky. V momentě, pokud by se k tomu třeba nepřistoupilo, k tomuhle řešení z jakéhokoliv důvodu, pokud by se toto muselo vypustit nebo nějakým způsobem upravit, jak moc si myslíte, že by to vlastně ten smysl toho vašeho návrhu nějak ovlivnilo, nebo vůbec tu funkčnost toho vašeho návrhu ovlivnilo? Protože je možný, že se prostě stane to, že nebude možno zrealizovat ten obchvat tou cestou toho náměstí, dejme tomu, že budou nějaké výrazné námitky proti tomu prolamování toho parteru. Jak moc si myslíte, že by to ten váš návrh ovlivnilo? Well, first of all, I think, again, to emphasize that this is a competition entry. It's not a finished design. We didn't have the chance yet. This is planned in the near future to talk with the Heritage Department and other departments of the city, of course. And all these steps have to be still taken. It's important, I think, to say that the ambition should be high in any of these projects. Otherwise, why would you do them? But they are not depending on very small elements like the zigzag. I think, for instance, there the idea is permeability through the other side. No, not just the corner, but the full width of the facade, which was closed in a way, window vitrines, and the idea to have a space in front that is urban, that makes a permeability of the outside going in, that's important. How do you give an answer to that in a design? That's the next step, and it is also a discussion with many departments, I'm sure. I guess we are very aware that these steps need to be taken still. And at the same time, we're also very confident, I think, that everybody still involved, I'm talking about the city department, I'm talking about heritage, talking people trying to get the money together, that they're all in the same, let's say,
direction, trying to find a project for that site and have the same level of ambition, I would say, as we had in the phase of the competition. Jedna krátká technická poznámka ode mě, ne k tomu zigzaku, ale k tomu dopravnímu řešení, že v té soutěži bylo 5 finalistů a vlastně ho navrhli všichni. A nebo ne všichni stejný, ale všichni říkali, ten prostor před tím domem je důležitý a měl by vypadat jinak, než vypadá teď. A přestože víme, že to je komplikovaný, tak to navrhujeme. A já kdykoliv, kdy jsem v porotě a vidím, že to navrhuje každý, tak to má moji pozornost. Nebyla to podmínka v zadání, úplně jako striktní. Rozumím. Rozumím. Dobrý den. Mě by totiž zajímalo, jestli se teda počítá, že trolejbusy už nebudou jezdit kolem Bredy a přes Horní náměstí a ta silnice zmizí úplně a ty trolejbusy teda budou jakoby objíždět po Olbrychové. A jenom třeba, když seniori budou chtít jít do divadla, říkám si, kde budou mít nejbližší zastávku toho trolejbusu, jak se do toho centra vlastně dostanou třeba. To já myslím, že je na Petra Stanjuru, že jo? On už hnedka si jde pro mikrofon. Děkuju. Slowly, jo? Brzdíme trošku. Šíříme tady trošku paniku. Nebojte se, jednak na Vaška Hajka nebylo to součástí zadání, to, co říkal Adam, to byla v podstatě jakoby verifikace, že všech 5 týmů měli shodné a Adam říkal, nebo podobné, bylo absolutně shodné řešení. Já jsem měl kdysi nakreslenou tuto variantu asi před rokem a půl. Ukázalo se, že je života schopná, potvrdili to daleko větší architekti, než jsem já. A co se týká té vaší obavy, tak v žádném případě to jedná se o takový drobný jakýsi bypass toho bezprostředního té 500, která by měla vzniknout před Bredou. Jedná se jenom o takovou, o jakési minimální dopravní úpravu, která by vstoupila hlouběji do toho náměstí Republiky, odklonila by se přímo od té fasády a šla by, řekněme, v linii nebo pod úhlem kolmo na městský okruh. Jedno řešení, nebo by tam vytvořila nějakou, nebudeme tady projektovat společně. Těším se na to, jak to dopadne. Otázku nebo obavy pana magistra Hajka taky sdílím samozřejmě, protože přece jenom ten městský okruh není v rukou majetku, je v rukou města, je to pořád státní komunikace nebo silnice první třídy, až dokončí Opava obchvaty. Opava bude možná první město v republice, která to zvládne. Tak máme memorandum se státem, že nám převedou ty komunikace, ty jedničky do vlastnictví a pak už budeme mít volnější ruce i na to dopravní řešení. Těch řešení za desítky let od doby okupace, druhé říše a tedy přes návrhy socialistických architektů, těch návrhů je celá spousta a některé měly velice racionální jádro. Těším se na to, co z toho vzejde, ale rozhodně podporujeme všichni, celá porota podporovala toto nějaké dopravní řešení, které umožní nadechnutí se toho předprostoru přímo před obchodním domem. Děkuji, já registruji 2 otázky. Ještě tam byla jedna, potom vzadu jsem slíbil. Dobrý večer, já mám takovou krátkou otázku, vlastně úplně stejnou jako před rokem. A to, jak vítězové počítají s tou nebo s tím propojením s tou novou Bredou, když tam jsou už na stíně ty dveře. To propojení je nachystané vlastně, aby bylo v prvním podzimním podlaží. Vy jste říkal, že jsou tam nastínění nějaké dveře, nebo... No, v té Nový Bredě. V té Nový Bredě jsou dveře, jestli se nemýlím, v jeho prvním patře snad. Jakoby plánovalo se, že se to propojí s tou kopulí asi tehdy, když se to stavělo. Tak jestli jste s tím počítali jakoby v rámci toho projektu, nebo takhle?
Počítali jsme s tím, ne tady v tom stejném místě, je to vlastně v jináčím místě, kde se tam navazujeme na tu novou bredu, ale počítá se s tím v tom projektu. Jestli to takhle stačí. Dobrý večer. Já bych se chtěl taky poděkovat za to, že máte tu snahu tu naši bredu zachránit. Já jsem taky Opavák. Taky tam mám jako dětství s tím spojené. A vlastně napadlo mě, vždycky, když jsem tam chodil jako děcko i jako student, tak vždycky, když člověk do té bredy vlezl, tak ten wow efekt, když došel do toho, vy jste to nazvali jako hall, prostě pod tu kopulí. A teďkom jako počítá se s tím, že to, nebo umí v tom vašem návrhu to být nějak jako variabilní prostor, nebo to prostě bude, teď to řeknu hnusně, jako skleník, nebo prostě něco takového, jako bude to nějak, bude možnost tam prostě něco, nějak to variovat a udělat prostě zase nějakou, byť městskou, nebo nějakou jako standardní věc, která tam prostě ten wow effect bude dělat. A potom se dělá ještě na jednu věc, když jsem prošel, teď byly prohlídky tou bredou a prostě chytli jsme i pana přímo Hajka, který nás k tomu provázel a říkal k tomu informace, bude v rámci toho nového návrhu i nějaká, neříkám úplně jako vzpomínka nebo nástěnka, jako co tam bylo, jo? Ale bude tam, je v tom novém návrhu je i pamatováno na to, že člověk může přijít a podívat se, tady bylo tohle, mělo to prostě nějakou historii, mělo to nějakou jako významnou etapu v té historii toho Slezska celého. Něco v tom duchu je pamatováno na to, nebo nic takového není? Děkuju. Tak já budu reagovat na tu kopulí nejdřív. Jak už tady říkal David, tak vlastně je to soutěžní návrh. Je to zatím nějaká vize, která se ještě i programově bude nějakým způsobem určitě upravovat. My tomu v tom návrhu ten prostor nazýváme oranžerí, ale je to samozřejmě prostor, který bude i pro různé společenské a kulturní události, tak jak tomu bylo v minulosti. A počítáme vlastně s tím, že by se tam mohlo umisťovat ten vánoční strom, tak jak byla ta tradice dříve. A k tomu, k té nějaké vzpomínce do té minulosti, tak samozřejmě určitě tam bude možnost v nějakých těch prostorech třeba uspořádat nějakou výstavu nebo něco, kde vlastně tady ty fotky, nebo nevím, jakým způsobem by to mohlo být realizovaný, tak určitě tam na to prostory, aby tohleto tam bylo někde zobrazené. Já ti to ještě doplním o tu druhou otázku. Já to vnímám v takých dvou úrovních. Na jedné straně vlastně ta breda jako ta budova je sama vlastně nějakou tou vzpomínkou, přesně všechny ty zachované drevené prvky alebo různé jako fragmenty vlastně tej budovy. A na druhé straně je to, povedzme, to muzeum, které tam vzpomínáme, které jsem nějak spomenula v tej prezentácii, ale je vnímáme jako podstatnou zložku. Nie je to len o vlastne spomínaní si na tú budovu, aká je, aj keď to môže byť súčasťou toho múzea, ale je to vlastne taká ako reflexia toho, že kam sa vlastne posunulo nakupovanie alebo komercia celkovo. A tá breda v tom hraje dôležitú rolu. Čiže je to také akoby kritické prepojenie skôr než povedzme nástenka, tak je to skôr takýto akoby vzdelávací element, ktorý tam dávame. Já to jenom doplním. Já jsem velmi vděčná, že se Opavané ptají a jenom pro vás, pro soutěžní tým, my vás bedlivě budeme hlídat a samozřejmě budeme s vámi i spolupracovat a těm lidem opravdu na tom domě záleží a oni ho prostě milujou. Je tady někdo z Opavy? Zkuste zvednout ruce, mě by to zajímalo. Jasně. Tak, poslední otázka. Dvě. Tak dvě. Dobrý večer. Ivo Graca, taky Opavák, taky silná citová vazba na tuto budovu. Já v tom vidím jako paralely se dvěma projekty, které teď jako vznikly v poslední době, nebo rekonstrukce. Jedna jsou Gočárovy mlýny v Pardubicích, další tady vlastně obchodní dům v Praze Máj.
A já právě mám jako otázku, nebo respektive obavu, aby to nedopadlo třeba jako máj, aby to dopadlo spíš jako ty Gočárovy mlýny. Tak jenom jsem chtěl, aby to zaznělo a možná bych se rád zeptal, jaká je teda vize, nebo jaký je ten další postup. Teď víme, že to je nějaký soutěžní dialog, co bude následovat. Jaké jsou aktuálně vlastně před námi kroky? Ja to možno komentujem k tomu máju, že ten zásadný rozdiel je, že toto je verejná budova a bude v nej veľmi veľa verejných funkcií. A po dnešnej diskusii s mestom sa zdá, že ešte o mnoho viac, než sme si mysleli. Takže to je dobrá správa pre tú budovu, že sa nestane len samým spektáklom samo sebe. A čo sa týka tých ďalších krokov, tak to možno niekto iný môže povedať. Teraz vlastne budeme, teraz sa bude vlastne, podpisuje sa zmluva, následne sa bude pripravať vlastne dokumentácia, ale my sme chceli aj zahájiť akúsi komunikáciu s mestom práve o tom programe, aby sa nejak naštartovalo to hľadanie vlastne tých ľudí, ktorí by ten program mohli zobrať pod svoje krídla, alebo sa nejakým spôsobom bude transformovať. Uvidíme, kam to pôjde. Já si myslím, že tam je vlastně třeba 2 roky na to, co se bude ještě jakoby projektovat a myslím si, že pořád asi je i vůle města tu budovu zpřístupnit veřejnosti i v tam takovémto stavu. A tak, jak jsem zmiňovala, vlastně architekt Leopold Bauer se inspiroval v Chicagu a my tam máme skvělý kontakt, je to manželka generálního konzula Monika Utěšina, která je vystudovanou architektkou a Bredu taktéž miluje, taky z Opavy a pomáhají nám se spojit vlastně i s tímto kontinentem, tam, kde inspiraci hledal vlastně samotný Bauer. A tak, jak jsem zmiňovala, věřím, že v příštím roce, možná když to řeknu jakoby nahlas, tak se to stane. Bychom chtěli uspořádat letní univerzitu, kdy studenti architektury z Chicaga by přijeli tady k nám do České republiky a zároveň navštívili vlastně Bredu. Mohli by tam možná i nějakým způsobem vymyslet třeba nějaké provizorní řešení a zároveň čeští studenti architektury by mohli odjet do Chicaga. Tak já věřím, že když nám trošku Adam pomůže, takže se nám to podaří. Dobrý večer. Já vás taky děkuju za to, že zachraňujete Bredu. Ačkoliv jsem jeden z těch z té mladší generace z Opavanu, tak pro mě má taky takovou symbolickou hodnotu. Jsem ráda, že se snažíte propojit Bredu s okolním prostředím a chtěla jsem se zeptat, vy jste pořád popisovali propojení přední části Bredy s okolím. Chtěla jsem se zeptat, jestli je v plánu nějaká úprava boční strany, protože za mě tam je taková ulička trochu až hrůzy, že tam je vjezd na parkování do Nové Bredy, zároveň taková zkratka na Nákladní ulici a pro mě ten prostor není úplně příjemný, nemá pro mě úplně Bavíme se teďka o ulici Pivovarská, kde vlastně ano. Dneska je boční jakoby vstup, tam, kde teďka, když jdete na prohlídku, tak jdete bočním vchodem, tak to možná tady na soutěžní tým. Tak já na to možná odpovím, že tady ta část vlastně nebyla úplně součástí toho soutěžního dialogu, vlastně tady ten boční vstup. Já bych to možná řekl, že ten vstup z toho parteru je částečně, vlastně, jak jsou tam ty diagonály, jak byly vidět, tak je částečně i z té boční strany. A potom vlastně nějakým způsobem respektujeme ty historické souvislosti, kdy to zásobování právě bylo z toho boku, ale my vlastně z té boční strany můžeme vstoupit i do toho stripu, do toho pásu, který tam je. Ale jak říkám, tenhle prostor nebyl úplně součástí toho návrhu, ale je to nějaká vize, která je otevřená k diskuzi a kterou se určitě, pokud bude potřeba, budeme zabývat. Já bych ještě doplnil, děkuju za tu otázku. Oni to skutečně neměli v tom vymezeném území, nicméně víte, že ten nástup koncipovaný Bauerem byl z té diagonály, to David van Severen tady taky dneska vypíchnul. Celá ta ulička Pivovarská je tak trošku jako Žižkovská ulice, taková utilitární, nic moc, jo, bez stromu, bez všeho. Připravujeme teďka adaptaci toho vnitrobloku
budu konkrétní, jo, mezi těmi sevřeným, mezi tím 8podlažním panelákem na náměstí Republiky a tím 4podlažním, který je potom o těch 30 metrů níže. Ten vnitroblok je hodně neutěšený, budeme to tam kultivovat, otevře se směrem do té Pivovarské ulice a to teda zejména z toho důvodu, že ta breda si zaslouží v tom nejbližším okolí co nejkvalitnější prostředí. Tak na tom se pracuje, ale nemůžeme to naložit tady na tu partu. Jo? To už jedeme po vlastní linii, samozřejmě spolu budeme diskutovat a budeme diskutovat i o tom, o těch dopravních souvislostech, protože, a to už se nechci opakovat ani nudit, to dopravní řešení bude klíčové pro celou tu lokalitu. Díky všem a já jsem slíbil poslední slovo Kurtovi Gebauerovi a tomu předávám. Jož tak, mám si stoupnout, nebo... A Kurte, prosím tě, stručně a výstižně. No, ono se to řekne, ale my jsme byli u toho začátku tady s Lindou Bítovou, že mám mít tam. No, dobře. Já si nechám sluchátka, bo se líp slyším. No, tady padlo několik otázek, já bych rád na ně všechny odpověděl a teď to musím nějak naraz. No. Tak jedna taková zajímavá věc je, že jsem se ptal porotců, tam byly jedna Vídeňáčka, jeden z Belgie, že byli výborní, měli ty analýzy, byly naprosto fantastické jejich. Bylo vidět, že to umí. A co na to říkají? Oni říkali, u nás není důležitý, jaký je ten návrh. U nás je důležitý, jak poznáme při ty diskuzi, jak jsou komunikativní, jak je komunikativní ten tým a jaká je šance, že se to vyvíjí pozitivně podle toho dialogu dál. Jo. Tak to je odpověď na to, co tam třeba není úplně podle Opavanů správně. Tak uvidíme. Druhá věc je, že začátek celé té věci byl, že jsme zašli s Lindou Bítovou, která mě poznala na koupališti v Hradci nad Moravici, kde jsem se narodil, že? A já jsem říkal, že Opava by měla být Florencí Slezska, protože tam je spousta různých domů, které nejsou, zkrátka chátrají díky tomu, že nemají funkci. No a ona mě pozvala do Opavy druhý den, napadlo jí potom, že zajdem za primátorem, ten nám dal čtvrt hoďky, bylo to z toho 2 hodiny. A my jsme ho přesvědčili, že ta Opava nemá... No, Opaváci jezdí na otočku do Prahy, ale Pražané neví ani, kde je Opava, na to, že Hradec nad Moravici, kde jsem se narodil, kde je největší zámek a tak dále, kultura jak hrom, že? No a moc děkuju Opavanům, že tu přišli a že znají ty detaily provozní. Toho je plno, co by se dalo řešit. Je fakt, že ještě se mnou ti účastníci teda toho vítězného návrhu nemluvili, neptali se, o co by mělo jít, protože samozřejmě, že se to tak trochu zvrhává tam to, tam ono, bude diskuze, nějaká obchodní komora tam chce bušty prodávat, místní nějaký zajímavý a tak dál. Ale celý ten start s primátorem, který díky tomu se stal po druhý primátorem, teď šel do Senátu dokonce, asi protože se stal populární možná, tak byl právě o tom, že ty domy v Opavě, tak jak je to ve Florencii, on už to potom převedl, jak jsme mluvili, že Opava má být Louvrem Slezska, že? Protože to bylo takový hlavní město, Ostrava, to, že jo, tak to bylo průmyslové, že? A dneska, jo, škoda. Takže aby se jezdilo i do Opavy, což je i ekonomický efekt těch měst, což je Florencie, Český Krumlov, který je vesnička proti Opavě, že Benátky, já nevím, Mikulov a tak dál, no tak
aby se tam jezdil, aby to bylo zajímavé, aby ty lidi byli hrdí na to město, že tam nemá jenom ulice a auta a obchody, no tak dál ještě. Opava je prý, má největší obchodní plochu v Evropě na jednoho obyvatele. Takže tam už není co kde prodávat, protože se vylidňují ty obchody ve městě na základě těch obchodňáků okolo. Dokonce ta Bredanova, tak tam se vylidňují ty obchody, protože kdo by to kupoval, že, když nemá zájem. Takže ta Breda by měla, ano, mlýn v Pardubicích, Mumok, znáte, ve Vídni, z kasáren, Muzeum moderního umění, přístupné maminkám s kočárkama, turisty, samozřejmě v přízemí, kavárna, jídelna, čítárna, prodejna knih, suvenýru, tyto živěj, že? Nevstupné na tu krásu okolo. Že? A to je kousek od těch starých muzeí. No pak máte Tate Gallery Modern v Londýně. Znáte někdo? To je ze staré elektrárny. Tam se jezdí z celého světa. My jsme tam taky byli s Umprumkou, že? A nádhera. Tam sedějí lidi venku, chodí tam na procházky, chodí si povídat studenti. Je to plné, je to zadarmo. Vstupné v Londýně zadarmo, jedině nějaká expozice. Jo. Aby to bylo i pro ty lidi, kteří nemají jako třeba ani na ten nájem dneska, nebo problém, aby mohli vidět kulturu. Tady nám je kejvá moje žena. Ona by chtěla říct k věci, Kurte. No. Ano, já mluvím k věci, že ten program zatím není jasný. Jo? Že se jenom tak mluví, že ty patra nějak něco, ale ten start byl o tom, že to bude jeden z těch domů, kde budou expozice. Kde bude, že já tam mám teda už taky muzejko ze staré vodárenské věže, z Prahy tam jezdí se podívat do vodárenské věže, teda na nádraží. Ale je tam spousta dalších zajímavých autorů. Teď je tam samozřejmě v tom domě by měla být expozice, trvalá expozice té historie, která je tak dramatická, protože oni skončili zkrátka sebevraždou a ten jejich syn Weinsteinů, že jako potom ho chytli v Norsku a tak dále. Takže tato věc. Pak je tam spoustu mimo Bezruče, Petra Bezruče, kde je Bezručova Opava, tam je spoustu zajímavých dalších autorů, že, které by tam mohli vystavovat. Vejvanovský, slavný skladatel, kousek vedle, že a ta Opava o tom neví. Jo, ani ti Opavané o tom neví, natož by to věděli Pražané, který by tam jezdili, nebo z Vídně třeba, kde jezdíme na otočku. Jo, takže bych prosil tvořitele teda projektu, aby třeba se na to ptali ještě jiných lidí než těch obchodníků nebo lidí, ale na ten program. Tam byl ještě ten projekt byl o tom, že ty domy jiné, že to je Slezánka, pak jsou tam taková továrna, která je prázdná, která padá. Aby tam bylo těch expozic více. Jo? A to je ten princip. A samozřejmě u těch expozic, u muzeí, galerii patří čítárna, prodejna suvenýrů, knížek, že se tam najíte, že tam nepřijdete jenom se podívat za drahé vstupné a jdete až příští rok, ale že tam se třeba každý den sejdete s někým, dáte si kafe nebo jídlo a podíváte se na dva obrazy nebo na sochu a zase pokecáte. Jo, takhle to má ta kultura být, ne jako tady, že do Národní galerie jdete za to drahý vstupný a pak už tam ani nemůžete jít, protože jako nebyste na to vzali. To má být zadarmo, jako v prospěch toho města, aby to město si vydělalo tou kulturou a ne tím, že lidi stojí u běžícího pásu nějaké fabriky, které zanikají, protože se to někde vyrábí levněji. Stečka, dobrý. Kurtie.
Kurt je duch, on je duch celého projektu a já si myslím, že to tady už zaznělo, Kurte, naštěstí. A ten návrh je takový, že je velmi otevřený. To znamená, že i tu náplň, která je takto nějakým způsobem přednavržena, znamená, že je to i o nás, abychom se zase zapojili do participačního procesu a ty nápady společně vlastně tvořili. Takže já pevně věřím, že máme možnost ještě do toho zasáhnout a pokud budeme aktivní prostřednictvím třeba našeho spolku, sdružení, jehož členem je samozřejmě taky Kurt, tak si myslím, že tomu můžeme velmi pomoct. Takže já vás i vyzývám, Opavané, a nejenom Opavané, pokud budete mít jakýkoliv nápad, který by se hodil do tohoto krásného domu, tak my budeme velmi rádi, protože to tomu objektu prospěje. A tak já, jak říkám, já si myslím, že ta architektura už je nějakým způsobem daná. Ten dům je krásný a to nejdůležitější je ten obsah, ta nová funkce, která za mě by měla fungovat minimálně na dalších 100 let. Takže já pevně věřím, že společnými silami to dotáhneme do zdárného nového začátku této krásné budovy. Díky moc vám všem, díky vystupujícím, díky vám, že jste to sledovali a poslouchali a že se o Bredě budete bavit i nadále. A moje omluva všem, kteří to tady připravují po technické stránce, že to trvalo díl, než mělo. Tak pardon.